A to bylo, Tome, Tren, Vyku, dementi! Ale uši, Ipsi, já se staň, počkej! Počkej, tady lítám. Počkej! Dobrý, dobrý, a tady. Teď jsem pustý. Přesně, a když nejseš pusy, aha, bude teď jenom stranou. Jo, Ipsi, když nejseš pusy. No, hele, takže tohle, máme tady řetěz, s Placem skáčeme a... Čím, to všechno, ne? Ne, ničím taháš, měl bys tahat. Čím to... Ečkem. Jo, Ečkem. Já netahám Ečkem. Ne, to ty taháš, jako, ty, když někdo bude vyset, tak ho takhle můžem vytáhnout. Každopádně, je to něco chat jako only up, takže říkám, za jakýkoliv donate, za 50 díku skáču dolů. Je toho hodně. Jo, máme se dostat, jsme de facto kluci z pekla a nám se nelíbí v pekle. Chceme jít do nebe. Jo, takže budu rád, když to kluci nebudete to trolit a budeme skákat, jo. Přitáhni to mě. Přitáhni. Ne, dívej, však ty můžeš to, don't cry. Výborně, ty vole, my ani nezačneme už všichni skákat. Neskákej dolů, ty debil! Ty debil! Pomoc! Musíte mi zachránit nějak. Tak to jsme díti, pse. Já jsem pod podlahou. Počkej, tady, Tome. Musíme se, jo, přesně tak, tak. Nebo každý půjde... Já musím říkat, teď. Teď, pojď, nezdržuj se, pojď, jdeme. Nezdržuj se, pse, já pojď. Pojďte, pojďte. Nebuďte pusí. Oh shit. Dobře. Taky, taky jsem objevil ten čertík. Jo, kde na mě. A to bylo, Tome, Tren, Vyku, dementi! Počkej, já tě přistávnu. To stalo tohle. Tak dobrý, nespadli jsme ale dolů. Kamo, to je de facto ještě tutoriál, ty vole. Jak tutoriál? No to je lehký. Jsme ve 100 metre? Tady to přeskočíme, tady to přeskočíme hned. Co jdete, proč jste pusí? Já bych šel radši safe. Ježiši. Je, to jde mi! Vás chodí. Já jsem vás neschodil. Ne, to byla moje chyba, já jsem nešel. Ježiši. Máme nějaký čas, až to pojede. Ježiši, tak tady budem hodně dlouho. Dobrý, že jak vidíš, jak to jako hraješ. A to... Pojďte hned zprava tady. Tady, pojďte. Zkratka. Máte nějaká zkratka. Ale uši, Ipsi, šlapu, já se staň, počkej! To tam vyskočil. Jste skočil moc brzo. Ale toto je nějaký hák, toto. Musíme se fakt synchronizovat. Já musím jít uprostřed, protože já jsem uprostřed. Ne, na to ser, na to ser. Ne, ty řetě, to je jedno, kdo je to první, druhý a takhle. No když skočím první, tak vy budete vzadu a já pak spadnu. To počkej, až budem slidovat po tom řetězu, ty vole. Kde se sliduje? Nahoře, úplně, asi v 6 metrech, v 600 metrech. No se ani nedostane, tak mě pohledu. Dostanem, nebo musíš se věřit tomu a tady dáši, musíš to... Ty pojem podle Ipsio, já spadl? Ty pořád spadáš! Kej, počkej, já jsem se nějak sekl. Počkej, vydementi, neskmaká, ne! Co to bylo? Kdo se dotkl toho laseru? Vy! Já jsem to nedotkl, já jsem to přeskočil. Kámo. Na sebe fakt musíme čekat. Počkej. Počkej, můžeš to... Tome. Můžeš to přitáhnout. Počkej, tady lítám. Počkej! Dobrý. Já tady... Skočil. Oši? Hej. Víte, myslíte, co se stalo? Stoj. A tady jo. Tady jo, tak jdem. Tam ne! Počkej, to mluvíme. 3, 2, 1, teď. 3, 2, 1, teď. 3, 2, 1, teď. Pojďte na tebe, dobrý. Pojďte tu dýma. Tady to jsem bez stresu, znáš, řekl, tak. A, jak chodím. To se na to vždycky neodpíš. Kluci. To je jednoduchý. Ne. Tam je to už. Mám špatnou zprávu. Máš rekord, 113 metrů. Ne, já nikam nejdu. Jdem dolů. Jdem dolů, přišel další. Aleško, děkuju moc krát, děkuju. Za to neděkuješ, jsme dole zase.
budou myslet, že mají kojet. Tři, dva, jedna, pač. Pojď. On tam prostě jumpoval první. Na trampolín, pojď. Ty krásu. Jsem tam. Počkejte. Tři, dva, dobrý. Počkej. Ne. Jo. Ne, dobrý, to je nic není. Hejte, je pohoda. Dobrý, že přijít. Hejte, je pohoda. To to už není pak pohoda. Ne, to je v pohodě. Musíš si věřit. To vážně není pohoda. Tak jo, počkejte. Neskákej! Tome, ty jsi úplně nebezpečný tady. Ojči! Je strašně nebezpečný. Musím se tady pohýbat. Tebem tapovat, jo, radši. No, má běž, ne? Tome! Ty debilo! Ne, počkejte na tohle! No, to nás úplně zachránilo. No, ale stejně musíme jdout k výtahu. No právě. Proč jsi to dělal? To mohl být nový rekord. Jsme byli nejdál, jo, takže... Tome! Tady je naši kuci! Počkejte. Hlavně, že tapuj. Dobrý. Tady bez tapování, týpek. Ale pojďte vpravo, pojďte tudyma. Nějak skočit. Počkej na to, Tadáše. Tak pojďte, hop. Což úplně k tomu. Počkej, trošku dál. Tak, trošku dál musíte jít. Yeah. Pojďte tady, hned vpravo, jo, skočíme. Se shiftem. Krása. Už je to tak pozdraně zražně. Já bych už vidím, jak skočíme, jak už spadneme dolů zase. Ne. A mě to strašně nasere. Už nemůžu jít, ne, dobrý. Co jsi říkal? Tak. Počkej, dobrý. Dobrý. Počkej, ještě nechoď. 3, 2, 1, teď. Pojď na ten shooter! Tak jo, počkej. Ale až teď. Pojď, se shiftem! Jsme profíci prostě. Jo, bacha na to, na ty osty, jo. Nechoď, stůj. Teď, pojď. Stihnete. Dobrý. Stůj. Teď. Aha, počkej, tady máš pak nějaký spawny, jak vidím, jak máš tady ty flagy. Ty vaječky? Jo. To je možný, no. Já nevím, já jsem tam ještě nebyl, ještě jsme se tam nedostali. Jo, počkej, až to půjde k nám. Spadnem. Teď. Dobrý! Teď jo, oči. Tady dostanu, kámo. Ne! Ipsi, já myslím, že skočíme to. Tady si skočíme. Dobrý. Musíte ale říct, jako, že se skáče. To jsme měli skočit a potom ho vytáhnout. Jo, Ipsi, tady nahoře. Ježiši Krista, už zase tohle. Počkej, já bych to měl nějakou jednodušší cestu. Koši, proč nejdem touhle? Tahle jednodušší se mi zdá. A rychlejší. No tak... úplně sem dozadu. Tak nás veď. Chceš počkat, máš zetěc. Tak. Ahoj, Luky, ne. Tam se reaguje, musel skočit. Pič, dobrý. Tak co, jste tu? No, nevím, nejsem si jistý, jako jestli to dáme. Tak tady máme jump, jo, hoši, to byste mohli dát. Dobrý, počkejte. Hoši, tak tohle bylo nejvítýzy. Ne, dobrý, počkejte. Ale dobrý, a teď skáčeme. Hoši, vidíte, říkal jsem to, že to stane. Ježiši Kriste. Dobrý, 3, 2, 1, teď. No tak to je v píči. A nikdo na to neskočil, kámo. Raz, dva, tři, teď. To jste řekli, jedna, dva, tři. Kdo skočil, hoši? Já nevím, já se to nevím. Možná já. Píš určitě. Ale jako, mám z toho trošku strach, jako. Můžeme jít rovnou tady, hoši, víte, že tady musíme tak docházet, že jo.
To tak jedno. To je. Už je to jedno. Fakt jako letět dolů, to už se mi fakt jako nechce. Počkejte teda. Ty! Přitáhuj mě, to máš. Dobrý! Počkej. Ne! Přitáhuj i pse. Dobrý, trampolína. Dobrý. Mě to tam prostě neskočilo, ta postava. Oh shit. Oh, dobrý. Teď. Už je to tak strašně jednoduchý, ale tam je prostě stačí udělat, aby jeden udělal chybu. My jsme totiž trojka, my jsme totiž Pat a Matt a Bobek. Proč se měl toho bát? Dej se pusy. Přesně, a když nejseš pusy... Aha, budete jenom s dronou. Jo, i psy, když nejseš pusy... To já v tým pekle tým vedro. Přesně, tady skočí už. Tady už můžeš jenom skákat, kámo. Tak jo. Skákám. Ej, a on mě to žduchlo. Tak jo, teda šel přitavit i psy. Čeká přitavit i psa. Jo, to je mě to stávalo dolů. Ale tak musíš jít na jiný. Ale mě to stávuje dolů. Oči. Tak jo, ale přitáv jo. Mě to prostě stavuje dolů pořád. Kámo, jdem to normální, jdem to delší, já už nemůžu. Jak to, že poprvé, jak to, že poprvé jsme to dali a teď to nemůžem dát, ale. Já nevím, jsi štěstí. Ne, to nebylo štěstí, já jsem to dal po každý zatím. Tak jo, jdem takhle a řek to... Jo, pecka. Jo, on to pochopil. A řek to teď, tak... Dva, jedna, teď. A hned nahoru, hned nahoru. Vidíte? Ne, my jsme to dali, ne? Počkejte! Kam to jumpuješ? Já to nečo, běžte pryč ty trampolíny. Ej, běž pryč ty trampolíny. Ještě jednou. 3, 2, 1, teď. No tak. To nepojítnem. Dobrý. Ještě někdo byl pestál ke dnu třeba. To si čekal, vypadáme dolů. Tak 3, 2, 1, teď. To máme. Tak jo, počkejte si. Ještě čekej. Tady až si pojď blíž, vole. Jo, to mám, pojď blíž. Sprinty? Čekej. Teď půjdem. Zastan Ipsy, jak zastan Ipsy? Ostřeně ty Ipsy a jako je, proč mě? Výmluva. To se mi líbí. Kamo, jak máme roztáhnutý ty nohy. Čekej, dlouho. Tome. Oši. Dobrý no. Oši. Postane šli z té poli. To bylo tak prý. Já nevím, já myslím, že jdeme na tři. Já jsem sama, jak nechce mě bejt. Ale dobrý. Tři, dva na teď. Dobrý. Teď, jdeme. Teď. Nice. Hop. Počkej. Mop. Hop. Ty bys to narčil tíral tu hru, že? Teď tady ještě za náma další test asi. Počkej, ale jeden dobrý, dobrý. Kamo. Jo, přeskakujte to! Oši pecka, já jsem nějak bugnul. Tak jako úplně dobrý, slyš. Ten byl pravda vzadu, mě pestával vzadu. Na to nechoď. No, ty krásko. My to musíme. Počkej. Tak pojď. Přičkej. Pojďte. Chci skočit? Dobrý, pojďte. Dobrý. Počkej. Tady slyším helikoptéru. Jo, helikoptéra, pojďte sem. 3, 2, 1, teď. Mám, ne na trampolínu, ne! Ne! Ne, to jsem udělal, byla. Počkej, tak. Na tu druhou, pojďte. Du. Tady. Dobrý. Čekej, počkej, no, mám, musíme skočit na to, ale jenom jeden, jo. Musíme počkat, až to... Dobře. Nemám na to dávat řetěz nějak. Ne. Tak, dobrý. Tak leď, psi, měj se. A odcházím. Juh, to je jízda. Poši houpačka, ne? No, nedělej, ono to je těžký. Nedělej. Proč je to těžký? Teď hlavně nikdo neposílejte donaty, nic jako jo. Teď prosím, nic neposílejte. Než rekord. Kámo, 300 metrů. Super rekord, mladí. Pane bože. Dohrál to už někdo. Pece, děkuji, vícká roky. Vypojde v autě.